Vladimír 518 je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Čau. Co si cestou jsem poslouchal? Ha, to je zajímavý. Pinoze, což je taková vlastně moderní vážná hudba. Poslal mi to můj kamarád dirigent, s kterým jsme dělali na tom, na té Glorchestře, takže mi jenom posílal, jak udělat komorní hudbu. Takže to. Já jsem četl už dřív, že jsi říkal v nějakém rozhovoru, že posloucháš hodně jako modernu, vlastně klasickou modernu v autě. Jak dlouho to máš takhle? Posloucháš něco jiného? Mám to docela dlouho. Jeden den prostě se mi otevřely dveře do vážné hudby. To už je určitě minimálně 10, 12, 15 let, nevím. A člověk si uvědomí, že to je úplně nový vesmír. Jako, takže prohledávat tenhle vesmír mě hrozně baví, protože lidi mají mylný pocit, že klasická hudba je jenom jedna. To vůbec není pravda, těch subžánrů a sub nějakých emocí a subbarev je strašně moc. Takže mě to opravdu baví od nejstarší dochovaný, což jsou prostě nějaký vlastně renesanční, středověký, barokní, klasicistní, až teda ty hudby 20. století, kde ten průběh je jaký hrozně zajímavý. A ta druhá polovina 20. století mi přijde úplně nejzajímavější, protože je extrémně experimentální. A to právě od toho levelu té komorní hudby až po ty symfonické věci. A hlavně to, o čem se pak bavíme následně ve veškeré hudbě, je tím hodně ovlivněno. I Kraftwerk, i Beatles mluvili o tom, že jejich Godfather je Stockhausen, že jo? A to jsou právě ty věci z té druhé poloviny 20. století. A do toho ty věci, o kterých se pak bavíme někde na Mejdane, když stojíme a zajímá nás, co dělá FX Twin nebo co vydává Warp Records, tak to je strašně blízko tomu, co se stalo v té moderní vážní hudbě. A takhle se to v jednu chvíli prolnulo, protože existují záznamy, kde právě interpreti z Warp Records třeba hrajou Ligetyho, nebo hrajou Cage, nebo hrajou Stockhausena. A prostě se to takhle prolnulo. Takže ve mně to hodně rezonuje, poslouchám to často z toho důvodu, že je to taková jako volná zvuková krajina, která umožňuje mě samotného přemýšlet jako o svých věcech. Protože čím víc je hudba definovaná, tak tím víc tě zbavuje vlastně schopnosti přemýšlet sám o sobě. Spíš jsi jako navázaný na to, co ti někdo říká. Jako, tak to je muzika, kterou mám rád, ale v jiných situacích, než když jsem sám ze sebou. V listopadu to bylo 20 let, co vyšel repertoár. Co v tobě tahle věta vyvolává? Závraz časoprostoru, to by mě vyvolává. Protože 20 let se může zdát, že je hodně, zároveň je to pikosekunda na té dlouhé škále, jako času je to prostě tohle. A vyvolává to ve mně příjemné pocity. Jako nemám pocit, že by to bylo dlouho, nebo že bych cítil nějakou nostalgii, to ne. Já nejsem člověk, který by se příliš ohlížel sám za sebou a za svou prací. Protože jsem tak silně jako soustředěný na to, co se děje teď v tuto chvíli a co se hlavně má dít v budoucnu, že ohlížet se do budoucnosti mi nutí spíš ostatní. Jo? Takže přesně se najednou začne mluvit o tom, že bychom teda něco měli udělat, tak si to poslechnu a tak se podívám na ten obal a vzpomenu si, jak jsem stříhal tu šablonu, která tam je na tom nastříkaná. A vzpomínám na to, jak pro mě bylo těžké vlastně jako natáčet rap v té době. A tak dále, samozřejmě to ve mně vyvolává ty emoce. Ale jsem spíš donucený vlastně k tomu ohlídnutí, než že bych já nějak doma nostalgicky vzpomínal. To není můj způsob přemýšlení. Já vím, že jsi několikrát říkal, že ta deska je podle tebe vlastně romantická, naivní, že jsi měl nějakou dobu problém si vlastně vůbec pustit, což asi má ale spousta muzikantů se svými staršími deskami. Co v tobě vyvolává třeba, kdy jsi slyšel naposled a co v tobě vyvolala? No, naposled jsem ji slyšel podle mě tak před dvouma dněma, protože teď mimo jiné teda, že poslouchám to, o čem jsme se bavili, tak poslouchám repertoár, protože se učím znova ty texty. A poslouchám to v autě a občas dostanu upřímný záchvat smíchu u toho, jako, že tam jsou takový obraty, že to je fakt roztomilý. Ale musím říct, že když se na to člověk podívá objektivně, myšleno ne vlastním pohledem, ale podívám se na to zvenku, tak ta doba je v tom naprosto kouzelně odražena. A to je, myslím si, nakonec hodnota té desky, protože muzika si myslím, že by měla fungovat jako nějaká časová kapsle, do které je možné se vracet. A
A to tam je prostě. Já jako, jakmile začne hrát to intro, tak mi ten mozek udělá bzzt a jsem tam prostě. A to si myslím, že je hodnotný, no. A tím, že se učím ty texty, tak ji teďko prostě najíždím znova. A já i Orion jsme tam prostě takový fakt jako romantický kluci, který prostě zrovna vylezli z toho systému, což je hrozně zajímavý, že to je náš moment, kdy my jsme si řekli, dobrý, tak tudy ne, protože jsme oba vlastně nešli jako na nějaký školy, že jo, prostě v mém případě to bylo naprosto vědomý rozhodnutí. Byť jsem teda na vejšku zkoušel chodit asi měsíc, ale to prostě už bylo absurdní, já už jsem v té době žil mimo rodiče a už jsem žil v takovém svém šílenství a to nešlo chodit do školy. Takže to je moment, kdy jsme vylezli z toho systému a moment, kdy my jsme si řekli, že si budeme budovat ten systém. Takže proto je to tak romantický, že my máme pocit, že jako se otvírá ten nový svět, který my budeme definovat. A proto se tam tak často mluví jako o tom společenství a o té fair play hře a o tom, že je nutný říkat pravdu a být pravdivý vůči sobě a všechny tady ty prostě ideály tady toho období. A musím říct, že v mnoha ohledech, byť mi to přijde romantický, tak se ve mně nic nezměnilo od té doby. Vlastně si připadám jako úplně stejný kluk. Akorát jsem o 20 let dál v tom procesu, vyzkoušel jsem si to, našel jsem, co v tom bylo nebo nebylo dobrý, ale ten můj životní systém se nezměnil v podstatě vůbec za tu dobu. Vlastně se chovám úplně stejně, jako jsem se choval, dělám ty samé věci za těch samých podmínek, víceméně s těma samýma lidma. Takže proto nemám pocit, že by to byl nějaký hrozně zásadní skok někam. Ty jsi zmínil to intro, který je ze Zemanova Barona Prášila, on to dá sice to samozřejmě Cyrano z Bergeraku, ale je to Baron Prášil. Je tam nějaká symbolika, že vlastně jako ten rap je takový jako Baron Prášilství, takový to přifokování těch historek vlastně, aby byly zajímavější? Spíš pro nás ten rap byl ten Zeman. Spíš než ten Cyrano. Jo, že samozřejmě to, co tam říká ten Heger a ta emoce a ten hlavně tam jde o toho lišku a o ten zvukový design. Ten je neuvěřitelný, že jo, to ti úplně sevře srdce z nějakého důvodu. A já jsem prostě fatální milovník Zemana. Miluju to prostě od útlýho dětství, když mi rodiče řekli, Láďo, dneska bude cesta do pravěku, nebo dneska bude vynález kázy, tak já jsem se těšil prostě od první momentu, co jsem vstal, tak jsem věděl, že ve 4 odpoledne v neděli bude vynález kázy a žil jsem jenom tím. Taky jsem to nevynechal nikdy. Takže rozumíš ty emoci. Takže zajímavý je, že pro mě ty motivace, který prožívám v současnosti, jako je předrevoluční architektura, jako je český film, tady z toho období, jako je třeba ta hudba, jako je ten Liška, jo, tady ty raný vlastně experimentální věci, který se dají vlastně skoro přiřadit k tomu Stockhausenovi. Jo, a Efekt Twinovi vlastně. A Efekt Twinovi klidně. Protože oni opravdu dělali první jako loopy, první sekvence. To je prostě naprosto pionýrská, inovátorská hudba. Tak já, když se na to zpětně podívám, tak to tam všechno bylo založené už v tom období a ještě dokonce předtím. Takže to, proto říkám, to, co žiju teď, je naprosto totožný s tím, co jsem žil tehdy. Akorát jsem to samozřejmě prokutal do mnoha hlubších jako rozměrů. Ale vlastně ty principy jsou furt stejný. Takže když na to mám odpovědět, tak mám pocit, že ten repertoár je ovlivněný spíš tím Zemanem, než tím Cyránem. Když se vrátíme ještě trošku víc do minulosti, o tobě tak je známo, že vlastně si objevil rap nějak v současnosti s hip-hopem, s metalem. Myslím, že metal byl snad dokonce před hip-hopem. Co bylo doopravdy před čím? No tak první byl určitě metal, kdybych měl říct, jestli byl dřív metal nebo rap. A já myslím, že to je v mnoha ohledech totožný. Dneska jsem měl zrovna sen normálně, že jsem někde chlastal s kapelou Metallica. To bylo výborný, protože moje dcerka, který jsou 4 roky, tak má teď období, že miluje Metalliku. Takže se mi vracejí tyhle desky z dětství, jo, jako je Master of Puppets, Ride the Lightning nebo Black Album. Že jo. To jsou věci, které jsem prožíval, když mi bylo 13, 14, 15. Tak to byly moje jedny z těch důležitých desek. Já jsem samozřejmě velmi rychle tím světem začal proplouvat k nějakým okrajovějším žánrům. Ale je pravda, že ten klasický thrash metal, to bylo něco, co jsem hrozně měl rád. Slayer, Anthrax, tady ty kapely, Testament, Overkill, že jo, to prostě jsou věci, které fakt mě hodně dávaly jako nějakou jako platformu, ale velmi rychle jsem přišel jako k black metalu, k death metalu, ke grindcoreu.
k různým fakt experimentálním odnožím. A nějak mi to utvořilo takovou jako kulturní představu o tom, jak by měla fungovat muzika. Že by to mělo mít v sobě nějaký mrt, že by to prostě mělo být zvířecí, jo, nějak. To prostě ve mně mě hodně utvářel Danzig, což je vlastně původní zpěvák Misfits. Následně člověk, který si založil vlastně vlastní kapelu a dělal vlastní solové desky. Stejně tak mě utvářel Henry Rollins, úplně totožná postava, zpěvák Black Flag, jo, taky následně solista. Oba to jsou totální hovada, zároveň to jsou chytrý chlapy. A pro mě tohle byly lidi, kteří mě utvářeli právě v tým ještě snad před pubertě. A potom přišel rap teprve. A rap nepřišel skrze metal, rap přišel skrze graffiti. A graffiti přišlo skrze metal. Protože na tom jsme se tehdy shodli, že ta první generace graffiti writerů, a s tím, že já jsem tak zhruba druhá generace, tak že jsme byli metalisti, ve smyslu všichni. A když jsme viděli na zdech nějaký barevný nápisy, tak nám to připomínalo ty metalový loga. A opravdu to takhle je. Protože ty 80s, 90s jsou hodně, ty metalový loga jsou barevný, airbrushový, natuněný úplně. Mají tam různý 3D prostory na sobě. Takže najednou jdeš po ulici a vidíš něco trošku podobného, ale má to v sobě úplně jiný vibe, má to v sobě ulici. Takže jsme do toho všichni vlezli a pro mě až s tím přišel ten rap. Když pominu nějaký jako obsese dětský, jako MC Hammerem a Vanilla Ice, který jsem měl taky. Ale ten rap přišel až skrz to graffiti, že najednou mi došlo, že je super kombinace graffiti a rapu, že jsem viděl první New Yorkský jako rapový klipy, takový to, když bylo jo, MTV Raps, 90-kový. Najednou tam vidíš Das FX, KRS-One, tady ty věci, tak úplně na to zírá, že něco takového existuje a je to v kontextu toho graffiti a těch throw-upů a tak dále. Tak já mám pocit, že metal, graffiti a rap mají k sobě hrozně blízko. A ověřuje se mi to, když jdu třeba na metalový koncert, tak tam reagují lidi, nazdar, to je super, poslouchám tvý desky. A jsou to metloši, klasický. A chápu ty odkazy. Třeba jdu na koncert Slayer a tam mi přijde týpek a řekne, hele, že Bobal Idiota je odkaz na desku King Diamond Conspiracy, kde je prostě pomalovaný týpek King Diamond, tak je jeden z mých milovaných jako zpěváků. A já mu řeknu, ty vole, seš první, kdo to říká. A od té doby poslední, kdo mi to řekl, ale je to pravda. Je to odkaz na King Diamond Conspiracy. To jsou takový jako malý detaily. Ty jsi taky vydával metalový fanzin, který se jmenoval Skeleton. Aha. Kolik jich vyšlo vlastně? Jak to vzniklo? Já myslím, že jich vyšlo tak 6, nebo něco takového. Já jsem to záměrně nazývali občasník. Protože jsme si nebyli jistý, jak budeme schopný rychle to vydávat. A vzniklo to podle mě buď v roce 90 nebo 91, takže mi bylo opravdu 12 nebo 13 let. A skončilo to zhruba v roce 94, kdy jsem poznal to graffiti. A tím mi to udělalo bzd a všechno zmizelo. Všechno ostatní zmizelo prostě. To graffiti mě pohltilo takovým způsobem, že jsem ty věci dál měl rád, ale už jsem je nebyl schopný aktivně dělat. Takže to bylo pár let tady toho jako ortodoxního šílenství, kdy jsem opravdu poslouchal všechno možné, co ten metal skýtal. Ty si sám dobře pamatuješ, že jsme chodili do CD půjčovat, že jo? No jasně. Že jsi vlastně si šel půjčit CDčka, který jsi doma pak nahrál na kazety, pak jsi šel vrátit, že jo? Furt si dal ty různý seznamy bláznivý a už se těšil, až přijde tahle deska a tahle. Jiný lidi měli jiný kazety, ty se ptal, kolikátá je to kopie, to bylo výborný. Že třeba jsi měl desku, se zeptal, jaká je to kazeta, on ti řekl 90 chromka, kolikátá kopie, druhá kopie, no to bych se ještě skopíroval, když už byla třetí, jak jsem na to sral. A tak dál, no. Do toho ti chodí do schránky jako předplatný rozhovory, právě kazety, demokazety od kapel. To bylo, já jsem tomu propadl jak heroinu, jakože jsem nebyl schopný, vlastně furt jsem měl jenom to. V 94. roce vyšel vlastně dost zásadní soundtrack Judgment Night, který vlastně jako spojoval, že jo, ty nejenom metalový, tam byly třeba Sonic Youth a Teenage Fan Club, ale rockový party s těma hiphopovejma, byly tam Slayer, tam byly s Ice Team, vlastně konec konců. Je to taky věc, která tě vlastně tyhle ty věci spojila, nebo tě to minulo, bylo to pro tebe zásadní ty soundtrack? Naprosto zásadní soundtrack pro mě. Jako
To je prostě geniální, že? Co tam je? Slayer a Ice-T. No, Helmet, House of Pain. Helmet, House of Pain. Sonic Youth, Cypress Hill. No, Booyah Tribe. Fate No More. Fate No More. To jsou neskuteční kombinace, neskuteční. Já jsem odpůrce fúzí. Jo, nemám je rád, opravdu. Neměl jsem rád ani takovou tu new metalovou vlnu, kde prostě byly ty metalové kapely s těma takovýma fejkovýma raperama, který jako do toho něco jakože rapovali. Ale tohle je esencia. Tohle je prostě, tohle je opravdu zlatý diamant v historii muziky. Kdo to nezná, poslechněte si to. To je prostě, to je, řekl bych, jako nejpovedenější fúze kytarový muziky a rapu, co tady kdy vznikla. A kdykoliv si to do dneška poslechnu, tak mi přijde, že to je furt platný. Ty jsi zmínil, že nemáš rád ty fúze. Co třeba potom, když Jay-Z dělal s Linkin Park? To už je to, co přesně tě jako nebaví? Nebo? Ne, to je věc, kterou já si fakt neposlechnu. Jako respektuju to, toleruju to, jako jakoukoliv jinou hudbu, ale mě to chemicky nedělá dobře. Když se potom dostaneme k tvýmu rapování, taky jsem někde četl, že vlastně se to stalo tak, že v roce 97 jste se někde s Orionem potkali na zdi a že ty jsi tam rapoval a vlastně on tě oslovil. Jak na to vzpomínáš tady na tenhle moment dneska taky s odstupem, taky už je to docela let? My jsme se potkali v 95. Potkali jsme se u zdi, to je pravda. Nic jsem tam nerepoval tehdy. My jsme se první roky znali fakt jenom skrz to graffiti. A ten iniciační moment, kdy on vyzval lidi, kteří byli na koncertě, aby někdo přišel na freestyle, tak to je podle mě tak 97. No 97, ano. A už to bylo párkrát řečeno, náhodou jsem tam vylez já a náhodou tam vylez Hugo Tox. My jsme se navzájem vůbec neznali. Hugo byl v té době opravdu ještě o něco menší než já. A prostě jsem tam vylez a řekl jsem tam první nějaký čtyři takty, který jsem v životě napsal. A my už jsme se ale v té době kámošili, takže to bylo takový jako, že, ale my jsme spolu chodili malovat jenom metra. A nebo jsme dělali tagy, nebo jsme se prostě někde poflakovali po klubech. No a pamatuju se, jak on pak je doma, já jsem u něj doma, protože jsme se scházeli na Jižáku, kde jsme měli základnu u Sochoruka. A on furt repoval jednu část toho mýho textu a furt říkal, tyba, to je super, to je super. A cítil se, že mě vlastně hecuje k tomu, abych v tom pokračoval. No a pak jsme jednou byli v Ještěrce, což byl bar na Pavláku, takový zhulenecký, což byla naše klubovna totální. Tam jsme furt pili ty piva, hulili ty jointy vevnitř, což bylo krásný, že si mohl dělat vevnitř, co si chtěl. No a byli jsme úplně zčazený, přesně si pamatuju tu lavice. On mi říkal, ale tak to dělej se mnou, ne? Pojď do té kapely. A já jsem vlastně cítil, že to na jednu stranu mám udělat, na druhou stranu, že to nemám dělat. Na jednu stranu jsem doufal, že to řekne, na druhou stranu jsem cítil, že nechci, aby to říkal. Takže na to vzpomínám takhle sladko trpce, protože já jsem věděl, že mi to v tom životě udělá strašně výraznou vyhybku. A to se stalo. Udělalo mi to obrovskou vyhybku a vysměřoval si úplně jako jinak a jinam. A vysměřoval, myslíš, kdyby se to nestalo? Tak já jsem v té době opravdu byl graffiti writer. Dělal jsem už v té době ilustrace, grafiku, zajímal jsem se vždycky o volné umění a směřoval bych tímhle směrem. Ale na druhou stranu, já nemůžu popřít, že už v té době pro mě byla muzika jako neuvěřitelně důležitá. Ona vždycky byla. Já prostě jsem neuměl žít bez hudby. A hudba je pro mě v mnoha ohledech nejvíc. Jako v mnoha ohledech. Ale možná víc jako fanoušek. Vnímám hudbu. Hudba mě utváří, definuje, naznačuje mi, co mám dělat. A jsou to pro mě jako tak hluboký, intimní věci, které zažívám u jakýkoliv různý hudby, kterou používám různýma způsobama, je to široký spektrum, že je možný, že bych třeba tu hudbu měl víc jako od těla. On zajistil to, že se to úplně do mě dostalo a že jsem se musel opravdu stát tím člověkem, který stojí na té stage, což mi trvalo několik let. Ale jsem mu za to vděčný, jsem rád, že se to stalo a nikdy bych neměnil. Nikdy. Co byly vlastně ty skladby, které jako první tě k tomu rapu dostali od toho metalu, když vynecháme to graffiti vlastně, co bylo to první, co tě zaujalo? To si pamatuju matně, protože jsem vnímal prostě ty tradiční kapely, jako jsou Public Enemy, Naughty by Nature, samozřejmě veskoustový věci, jako byl Snoop Dogg, Dr. Dre, že jo. To prostě nemůžeš neminout. Ale první iniciační moment, kdy si pamatuju, tohle miluju, tohle je neuvěřitelný, tak je deska Goody Mob Still Stand, což je prostě sautová deska,
to byla scéna, která nastoupila mnoho a mnoho let poté. Jakože vlastně jsem měl nějaký štěstí, nebo možná to ve mně takhle bylo uložený, nebo jsem byl předurčený k tomu, abych začal poslouchat ten jižanský rap dávno před lidma všema, který to tady následně objevili, protože ten South rap přišel jako... V polovině nultých let, že jo? No, no. A mě to vlastně zasáhlo v polovině 90. let. A to je vyloženě jižanská deska, mimo jiné v té kapele CeeLo Green, který následně udělal obrovskou kariéru jako zpěvák v podstatě. Ale tady to je deska, kde on normálně rapuje a zpívá dohromady. Je tam Big Gip a další dva členové. Je to kouzelná kapela, která zároveň byla členy sdružení, který se jmenovalo Dungeon Family, společně s Outcast například. Takže to bylo vlastně jako předobraz Big Bossu, by se dalo říct. Jo? A to je deska, u které jsem si uvědomil, že miluju rap. On ten repertoár taky vlastně vznikl na dvakrát, že jo? Protože ty původní tracky, co dělal Shitness, to schořelo v počítači, pak jste to dokonce přetočili vokály, pak to produkoval teda Vič. Co si myslíš, jak by ta deska vypadala a jaký by dneska měla význam, kdyby se tohle všechno nestalo? To je velká otázka, to samozřejmě nikdo neví. Jako určitě byla naivnější zvukově, hudebně možná, ale jako Ondřej Čihák, což je ten Shitness, to je zároveň opravdu jako špičkový muzikant a on to tlačil tím chytrým směrem. Zatímco to, co přišlo potom, už bylo takový to fakt klukovský právě z té ulice, protože Vič je taky graffiti writer a má to myšlení jako už takový to vyloženě žánrový. Jo, že si řekneš, takhle se to dělá venku, já to budu dělat zhruba podobně, akorát do toho pustím prostě nějaký svoje specifika. Zatímco ten Shitness se nezajímal nějak striktně vůbec o nic. Prostě měl nějaký předobrazy, chápal zhruba, jak funguje muzika venku, i ta loopovaná, ale zároveň je to svobodný muzikant. Takže myslím si, že by to bylo jiný. Já už si ten materiál tolik nepamatuju, jaký byl, ale vím, že byl v mnoha ohledech kvalitní, ale my jsme nebyli tak vyvinutý s Orionem. Takže myslím si, že z naší strany by to bylo třeba technicky blbější. Ale jako ta emoce byla podobná. Myslím si, že by to asi sehrálo tu podobnou roli. Pak se v roce 2001 po vydání té desky samozřejmě odehrál v Roxy křest, který teď bude vlastně obnovený, k tomu se ještě dostaneme. Jak vzpomínáš na ten křest? Těžce, no, těžce. To nebylo v období, kdy já bych si tu stage performance nějak jako užíval. To bylo v období, kdy jsem se vlastně musel odhodlat a donutit jí před lidi. Jo, prostě si pamatuju takový detaily, jakože mě na Roxy sralo, že má vysoký pódium, že seš tam fakt nahej, totálně. Zatímco na sedmičce máš ty lidi tady, asi v nějakém kontaktu s nima, tak v Roxy stojíš fakt na nějakém molu úplně v podstatě. Dneska mi to úplně jedno, vůbec to nevnímám tady ty detaily. Naopak se těším na koncert, ráno stanu, říkám si super, mám večer koncert, vůbec necítím žádnou nervozitu. A když pak stojím s tím mikrofonem za tou stage, tak už si jenom říkám, prosím tě, už mě tam pust, ať tam můžu jít. Zatímco tehdy to bylo, ty vole, dneska mám koncert. Oh, a totální jako stres, nervozita. Ale právě to je to hodnotný na tom. To je to, co mi dává smysl, že jsem to dělal, že jsem probůral tyhle levely. Protože jako, že bych ti dneska říkal, no, prodali jsme toho tolik a poznal jsem se s tímadle, to vůbec pro mě není ta hodnota na tom. Pro mě je ta hodnota to, že mě ten rap jako vyškolil, vychoval, vykoval úplně. Že dneska prostě si stoupnu na to pódium, je mi tam dobře, užívám si to. A to se muselo ale odžít. Takže takhle na to vzpomínám, že to bylo překonávání bariér, jo? Že bylo těžký to prožít jako svobodně, protože a to je důležitý k tomu dodat, si myslím, že my jsme se museli naučit být těma zvířatama. Což si myslím, že je všeobecně problém těch přenesených kultur. V tu chvíli, kdy ty vezmeš jako černošskou, uřvanou, utrhlou, svobodnou muzikantskou věc vlastně a vsadíš to do úplně jiného prostoru, bílých kluků z nějakých jako průměrných rodin, slušně jako vychovaných v uvozovkách a najednou oni mají být jako taky ty zvířata, který jsou svobodní, utrhlí, jsou schopní plavat v beatech, jako v rytmech, dělat tam nějaký jako svobodný jako pohyby v tom, textový, no tak to se ale musíš naučit, jako, a to nepadá jako z nebe, že jo. Čili nějaké cílené zblčení, myslíš, jako? No jasně, hudební, tělesný, mentální,
Proto jako si pamatuju, jak když voda začínal kalit, tak se furt říkal, no tyba, tak to musíš jako ale něco odžít, jo, abys mohl něco psát. Že nám to přišlo, že to je ta cesta k tomu, mít tu platformu na to, že můžeš někde něco pak říkat, jako, že jsi nemohl prostě vstát z té školní lavice tehdy a natočit rapovou desku prostě. Ty jsi musel něco zažít, něco udělat, něco prožít, nebo něco si rozbít hubu, být v nějakém napětí, že jo. Takže my jsme to prostě všechno museli najít, jako a teď ty kluci jako vlastně přichází do situace, kdy už jako se to děje automaticky. Ty vlezeš do té scény, teď jsi mladý, něco ti to začne dávat do uší, že jo, takže ty se na to začneš navazovat, řekneš jo, tohle se mi líbí, už s tím vlastně žiješ a přebereš jako ty schémata a pak tomu něco připojíš. Zatímco my jsme prostě byli úplně, jsme to museli hledat prostě jenom. Teď 3. prosince má být vlastně obnovený křest, nebo nevím, jak to nazývat, ale asi jako se to tak dá říct, obnovený křest repertoáru. Co ten večer, co tam chystáte? Ale já jsem slyšel o unikátní výstavě Kraftwerk, kterou měli v Museum of Modern Art v New Yorku a byla to snad první výstava v takhle důležité instituci pro kapelu. A došlo mi, že jednoho dne, nebo v jejich případě se to stalo, že takovýhle vlastně Gesamtkunstwerky, čili komplexní díla jako Kraftwerk jsou, vlastně budou jednoho dne vnímaný jako konceptuální umění té doby. A myslím si, že v jejich případě to tak plně je. A oni udělali to, že každý den v tom New Yorku zahráli jednu desku. Od intra po outro. Prodávalo se strašně málo lístků, jako ve stovkách. Jakože třeba 742 nebo nějaké takové absurdní číslo. Pak se s těma lístkama obchodovalo za strašné peníze. A já jsem si říkal, že to je super, super koncept. A jednoho dne jsme si s Orianem řekli, že by bylo perfektní ten repertoár opravdu zahrát od intra po outro tak, jak je. Nedělat nějaký jenom jako vzpomínkový koncert, ale zahrát si tu desku v té posloupnosti. Takže to tam hodláme udělat. Ale jelikož ta deska je relativně krátká, ona má jenom 42 minut, tak samozřejmě potom ještě zahráme další věci. Tobě se samozřejmě docela dost výrazně změnila flow, výraz vlastně. Máš ho jako na tom repertoáru jiný. Bude v rámci té autenticity, bude zachovávat ten původní výraz? To nejde. To už ani nevím, jak bych udělal. Tam šlo o to, že to se týkalo jako nás všech, myslím, v té době u mě to bylo dost výrazný. A je to, o čem jsem ti před chvílí říkal. My jsme se chtěli vlastně tvářit jako lidi, kteří už asi mají něco odžito a přitom jsme byli ty kluci, jo. Takže proto jsme jako tak zhlubšovali ty hlasy různě a on to dělal i Orion, i já. A vlastně, než nalezneš tu přirozenou polohu, kdy mluvíš opravdu tak, jak mluvíš, tak to chvíli trvá, no. Ale zároveň ta sekvence těch slov, tak jak je tam poskládaná, to je myslím si, ten podpis té doby. Jo? Že vlastně určitá jako typická práce se slovem, s rytmem, taky nám to často nevychází, velmi důležitý. Jo? Že než jsme se naučili psát opravdu v těch 4, 16, 24, tak nám to chvíli trvalo, takže repertoár ještě v období, kdy jsme si napsali třeba 23 a pak jsme se divili, že to tam nevychází v tom studiu, tak se tam vždycky něco zopakovalo. Ale je to prostě, je to úsměvný a tuhle úsměvnost tam musíme udržet. Kdo tam ještě bude? Budou tam nějací hosté? Předpokládám, že asi ano. Budou. Bavíme se s Lavorem, bavíme se s Indym, že přijde na Hlasu proti. Lavor na Prahu. Bavíme se s Čistichovem. Zda by nějak dorazil. Všechno je to samozřejmě ve hvězdách, protože ta situace je taková, jaká je. Bůh ví, jak bude možný například jezdit skrz hranice. Uvidí se. Existuje plán B vlastně proto, kdyby se to nějak jako celý teďka podělalo? Ale plán B je to prostě přeložit, no. Třeba na duben a zahrát si to v dubnu v klidu. Jako... Čili udělat to ve streamu třeba nebo něco takového, to asi ne, nic nestá bez. Nechci, nebo nechceme. Těch streamovacích koncertů jsme pár zažili. Je to samozřejmě nějaká varianta. Ale ten repertoár je podle mě o feelingu a ten feeling znamená být tam s těma lidma. Ten repertoár vlastně teďka vyšel i na vinylu taky, nebo vychází. Museli jste to nějak remasterovat pro ten příjem, pro ty účely? Je to remasterovaná verze. Dělali jsme to u člověka, který v New Yorku normálně remasteruje a masteruje rapové desky. Dělal spoustu zásadních desek, které máme rádi, takže jsme se na ně obrátili, domluvili si nějaký peníze a spolupráce a ten to remasteroval. Takže se to tak nějak jako oprášilo, mi se dalo říct. V jakém nákladu to vlastně vyšlo, ten vinyl? No, tak
opět se projevila taková naše naivita v podstatě, že jsme vyrobili 700 kusů, který zmizeli... Za den? Ani ne za den, za hodinu asi. Protože my jsme to nahazovali nějak večer, nikdo z nás to ani nenahodil na sociální sítě. A ráno jsem se probudil a řekl jsem si, že to nahodím a bylo to vyprodaný. Já jsem si myslel, že to je chyba, byl jsem nasraný na to našeho kluka, co nám dělá e-shop. A říkal jsem si, ty vole, ten se na to úplně vysral. A pak jsem zjistil, že to tak bylo a že to prostě zmizelo za hodinu. Takže problém s výrobou vinylů momentálně je to, že ty sloty na ně čekáš třeba půl roku. Takže teď asi to uděláme tak, že nazbíráme předobjednávky a tolik, kolik si lidi objednají, tolik vyrobíme a ten další dolis bude zhruba červenec. A právě nějak nedostatek PVC jsem četl teďka taky, jako, nebo co z čeho se to dělá vlastně? Myslím, že je nedostatek úplně všeho, jako, že není třeba papír. Jasně, no. Jakože to zase vím díky tisknutí knih, že prostě není papír, lidi se rovou o papír, strašně se zdražuje. Nejsou termíny, prostě tím, myslím si, že to je způsobený tím, že jak hluboce jsme teď propadli do toho digitálu, tak jsme tak trošku zapomněli, jako si hlídat ten analog. A myslím si, že ten analogový svět bude dál a dál zdražovat a bude těžší a těžší vlastně ty věci dělat, protože to hodně frčí tady vevnitř, jo. Takže jako vyrobit si jako reálnou knihu, reálnou desku bude o něco těžší a dražší než v minulosti. Ten koncert v Roxy je samozřejmě součástí roku oslav konce Big Boss. Ptát se, proč vlastně končí Big Boss, nebudu, protože to si říkal, na to si odpovídal mockrát. Nicméně, jaký z toho máš teď, když ten rok končí, ten rok těch oslav končí, jaký z toho máš pocit? Jsem strašně šťastný. Za prvý, jsem fascinovaný tím, že je možný něco takového udělat, protože všimně si, že není zvykem prostě oznámit rok předem, že něco hodláš ukončit, pak to prožít, jako odžít si to a pak to skutečně udělat. Většinou prostě ty věci vytěkávají, unavějí se nějak a pak se jednoho řekne, no my už to neděláme. Jako jo. Takže já jsem šťastný, že ten plán, který jsem s tím měl, tak že nastal. Jsem šťastný, že ta parta kolem mě vlastně sdílela nakonec to nadšení, protože z začátku samozřejmě ne všichni s tím byli úplně sladěný. Někteří lidi měli pocit, že to je určitá zrada ode mě, byť jsem to avizoval jako dlouhý roky dopředu, že to udělám, protože já jsem věděl, že chci, aby to bylo konečný od začátku. Zároveň některý lidi prostě chtěli pokračovat, ale bylo zřejmé, že prostě je nutný pokračovat v tomhle složení, v kterém jsme, tak to taky nebylo možné. A mám pocit, že se postupně naladili všichni na to, že ta konečnost je vlastně dobrá. A cítil jsem to na těch různých akcích a koncertech, setkáních toho labelu, že ta konečnost nám vlastně dala to uvolnění. Jo, že ty vztahy jsou jako super, strašně jsme si to užili, navzájem jsme si poděkovali, že jsme to spolu mohli prožít. A teď, jak se od toho budeme právě vzdalovat v tom časoprostoru, tak si myslím, že o to víc vynikne vlastně to, že se to povedlo. To, že se povedlo udělat něco takhle vlastně experimentálního, prapodivného, jo? Že jako vlastně z něčeho, co působilo na začátku jako rapovej label, ale nikdy to tak koncipovaný nebylo, se opravdu stalo zajímavý knižní nakladatelství, který ještě k sobě přibralo spoustu jiných zajímavých muzikantů a nastal takový kreativní kotel, který si myslím, že není úplně běžný. A jsem rád, že ten kreativní kotel jednoho dne začal a jednoho dne skončil a je možný ho vnímat v tom časoprostoru jako omezený. Big Boss právě není jenom hudba, sám to říkáš, jsou to i knižní publikace. To znamená, že vlastně se přestaneš věnovat vydávání knih, nebo to bude spadat pod nějakou další platformu, která asi přijde konec konců? Ale já bych chtěl ten důvod, proč já jsem to hlavně inicioval, je, že se chci věnovat sám sobě, že prostě to období takový tý potřeby být napojený na hodně lidí a sdílet s nima i jejich věci, to u mě pomalu končí. A mám pocit, že prostě člověk musí respektovat tenhle proces, který se v něm odehrává vlastně přirozeně, chemicky, od dětství. Chováš se nějak do 15, chováš se nějak do 30, chováš se nějak do 40. Mám pocit, že tady to objevování společných světů ve mně tak trošku končí. Že prostě se chci soustředit opravdu sám na sebe, na své projekty a chci dělat dál knížky. Ale jestli je budu vydávat na svém dalším malém labelu, anebo jestli je vydám prostě u někoho jiného, to už je taková jako podružná věc pro mě momentálně.
já hlavně chci cítit, že prostě jdu do hloubky se svýma vlastníma projektama. A zároveň jsem si jistý, že ta skupina, která se vytvořila, že se nerozpadá, akorát prostě měníme tu platformu. Vlastně jako je zřejmé, že spolu dál budeme spolupracovat, ale jde o to, že někdo musí táhnout tu firmu a to už nebude na nikom z nás, naštěstí. Nicméně ty máš rozdělaný minimálně dvě desky, o kterých vím. Jedna je s Vičem, myslím, že pracovní název je Doma, jestli to platí, nevím. Domov, promiň. Že to, nevím, jestli to platí, a kde teda vyjde. A pak má ještě být vlastně nerepová deska se Sifonem, že jo, která má nějaký jako mín konkrétní obrysy. Ty ale teda předpokládám, že s tím nepůjdete za majorem, že jo, jako, takže to vyjde kdy, kde a jak? To se nestane, no. Byť nějaký nabídky samozřejmě přistály v rámci toho, že jsme oznámili ten konec, tak se tak jako naznačovalo, zda bychom nechtěli. Ale asi nechtěli. Mě ta vlastně vlastní cesta vyhovuje a myslím si, že není nutný úplně fúzovat s nějakýma velkýma firmama. A tu desku s Vičem bych chtěl dělat vlastně teď od prosince zhruba do jara, možná až do léta, uvidíme, jak rychle to půjde nebo nepůjde, s tím, že máme už jako tu práci rozdělanou, nějaký tracky dokonce natočený. Takže ta vyjde příští rok. A Vič má svůj Golden Touch. Jasně. My budeme mít taky asi něco malého, co budeme nazývat vlastním. A uvidíme, no. A to s tím Sifonem, to je deska, na kterou se hrozně těším, doufám, že vyjde, protože samozřejmě se o ní bavíme hodně dlouho. A vždycky, když spolu děláme, tak mám pocit, že to hrozně dobře váže. Takže to je takový ten můj plán na to, co dál. Protože se nechci věnovat dál už klasickým rapovým deskám. Byť člověk by asi neměl říkat nikdy. Protože teď už jsem měl pocit, že budu někde jinde a přitom tam furt chci bejt a furt to chci dělat. Takže je dost možný, že třeba za 3 roky zase budu mít potřebu se vrátit k té klasické formě. Ale teď mám pocit, že to s tím Vičem je taková ta poslední klasická. O tom repertoáru se mluví, že to je opravdu zásadní deska českého rapu. Co je pro tebe zásadní deska vůbec životní, ať už rap nebo mimo rap? A je to rapová nebo není? Strašně těžký tady, to až absurdní na to odpovědět. Prostě, kdybych byl trošku svázaný víc nějakým žádrem, tak ti tu desku asi řeknu, ale já jsem jednou takhle zkoušel Top Ten sestavit a u toho jsem se tak natrápil, protože prostě já tam musím přesně zařadit jednu tu rapovou, jednu tu metalovou, jednu vážnou hudbu, jednu prostě filmovou hudbu a takhle jdeš. Jako, a v každém tom žánru je strašně těžký vybrat, co. Ale jako přemýšlel jsem, co jsem slyšel nejvíckrát v životě. A ku podivu to je asi soundtrack, Vangelisův soundtrack k filmu Blade Runner. To je věc, kterou jsem opravdu poslouchal 10 let denně. A nebyl jsem schopný sem si ji poslouchat. A do dneška si ji pustím třeba jednou za 14 dní, ale byl moment, kdy jsem ji třeba poslouchal rok denně. A do dneška ji miluju, pustím ji, znám každý tón, každý dialog, každý nástup. Máš to vypálený, dokonce když ji nemám, tak si ji přehrávám v hlavě sám. A to je věc, kterou jsem podle mě slyšel opravdu nejvíckrát. Takže možná je to ta deska. Ty máš dvě dcery, sám si to zmínil. Mají radši PSH nebo tvoje solovky? Nějaký názor už na to asi mají. Myslím, že nemají rádi vůbec nic z toho. Metaliku. Přesně, jedna poslouchá Metaliku a druhá teďkon, co má nejraději má Michael Jackson a druhá. To bylo taky kouzelný, že jsem zažil moment, kdy někomu vysvětluješ, kde je Michael Jackson. To bylo tak kouzelný, že někomu říkáš, tohle je Michael Jackson, ona na něj kouká a vidí poprvé Michael Jackson. A jsem si říkal, že to je tak kouzelný, že existují takovéhle situace v životě. A pamatuju si, že Johanka, což je ta starší, tak ta vždycky, když mě slyšela dřív, tak říkala, táta, ne rap, ne rapovat. Jí to nějak sralo. Zároveň se naučila spoustu textů, miluje prostě Gorilu. A miluju Bohdal Love, kde o nich rapuju a znají ty věci samozřejmě. Pak říkala vždycky Johy, táta musí rapovat, aby jsme měli peníze, aby jsme si mohli kupovat. Tady můj dokonce. Takže měli takovýhle prostě vazby. Ale oni totiž cítí to, že mě ten rap jim bere. Víš, oni to fakt jako cítí a proto si myslím, že k tomu mají trošku odstup, protože je to moment, kde odcházím v podstatě. Rap pro ně znamená to, že jsem pryč. Takže my spolu sdílíme jako spoustu muziky. A co máme hodně rádi, je Joe Hisaishi, což je dvorní skladatel vlastně Hayao Miyazakiho a vlastně oni spolu dělají veškeré ty filmy pro studio Ghibli.
a tady ty soundtracky, jako je Nausicaa nebo Mononoke, to prostě u nás hraje neustále. A myslím si, že to je soundtrack našeho vztahu. Pokud vím, tvůj tatínek je vlastně muzikant, hrál se ty někde nějaký nástroj, máš k tomu nějaký vztah, nějaký vzdělání hudební vlastně? Můj táta je trumpetista, hrál ve Vinohradském divadle v orchestru. Můj děda hrál taky na nástroj, hrál, jestli se nepletu, tak na flétnu. A prostě na dechový nástroje všeobecně. Výborný je, že on, myslím, hrál ve Fisio, což je orchestr, teda hráli v Českém rozhlase, tuším, ale Fisio bylo vlastně... Filmový symfonický orchestr. Přesně tak, vidíš. A takový to, že vyrůstáš u Krtečka, který nahrává právě Fisio a má to fantastickou hudbu. A jsou tam právě ty nástroje používané v nějakých solových jako vlastně aranžích, že to nejsou příliš jako masivní věci, ale spíš takový jako jemný. Tak to je prostě... To je mý dětství vlastně tady to. A ta trubka je mý dětství, protože si pamatuju, jak táta trénoval vždycky na trumpetu doma. A logicky mě vedli teda k nástrojům, abych to ukončil. Hrál jsem na kytaru, vlastně vážnou muziku podle not. Zároveň, jak jsem měl vždycky problém s autoritou a se systémem, tak mě to hrozně jako sralo. Teď je to něco, co když slyším, tak umírám štěstím. Ale nebyl jsem schopen toho drillu vlastně. Takže táta mě jako drilloval. Nějaký čas chodil jsem k dobrým učitelům a dalo mi to do života určitě nějakou jako nějaký základ, prostě cítit jako harmonie, rytmus, chápat noty, chápat rytmus, chápat, jak se píše muzika, ale v tu chvíli, kdy jsem z toho mohl odejít, tak jsem z toho odešel. Pokud vím, ty za sebou máš taky zkušenost se skautským oddílem, který se jmenoval Tuláci, tuším, že máš vytetovaný Tuláci. Jak je podle tebe, co mají společného skauting a rap and roll? Jsou tam nějaký společné plochy? No rozhodně, to teda jo, protože hlavně příroda je důležitá prostě a to v sobě má všechno, že jo, prostě metal je příroda například, black metal, to je prostě totálně přírodní věc. Graffiti je ta moderní nová příroda, ta umělá příroda, ale je to furt absolutně přírodní, jo, protože to jsou vlastně jednotlivý kmeny, který pobíhají po tom městě a mají svý rituály, mají svý šamany, mají svý komunikace. Takže prožít část života v lese je strašně důležitý. A myslím si, že velká část mě je právě, jsou ty Tuláci. On to nebyl vyloženě scout, on to byl takový woodcraft, což je takzvaně lesní moudrost. A byla to taková improvizace. Naši vedoucí byli lidi, kteří jezdili tehdy na Harleych, což za komunismu nebylo úplně možné, takže to byly takový jako handmade, custom, jako motorky, které byly předělané. Učili mi taky poslouchat muziku, že jo. Prostě jeden z mých vedoucí byl pro mě hodně důležitý, protože poslouchal vlastně rockovou, hardrockovou muziku, alternativu té doby. Koukal se na filmy v té době, ukazoval mi nějaký časáky, to všechno mi iniciovalo strašně. Proto mám Tuláky vytetovaný, protože mě vedli k dobrým věcem. Prostě pamatuju si, že držím normálně nějaký meč nad hlavou a musím přemýšlet o tom, proč je ten meč důležitý. Jako to prostě jsou kouzelný momenty v životě. Ty se věnuješ taky výtvarnému umění samozřejmě. Říkal jsi, že možná bys dneska byl výtvarník. Myslím, že to taky bylo dílem vina pandemie lockdownu, že se zavřel částečně do ateliéru v Meat Factory a tvořil si. Jak to vlastně dneska máš tím, jak končí ten Big Boss? Dřív jsi byl asi spíš rapující, nebo teda malující rapper. Stává se z tebe teďka jako rapující výtvarník? Já myslím, že jsem byl výtvarník vždycky, protože teď zrovna jsme někde rozebírali s Maniakem, co se komu líbí na tom, jak píše ten druhej. A on mi říkal, mně se na tobě líbí, že ty vlastně popisuješ v obraze. A to je důležitý point, kterýho si málo kdo asi všimne a všimne si toho kluk, který sám píše, protože přemýšlí o tom, jak píše ten druhej. Ale já to mám takhle. Já prostě popisuju v obraze celou tu dobu. Takže proto můžu říct, že jsem tím výtvarníkem byl vždycky a vždycky zůstanu. Protože já jakmile začnu psát text, si představuju situaci, kterou začnu popisovat. Další důležitý aspekt je to, že slovo a jazyk je takzvaně obrazotvorný. A ta obrazotvornost je vlastně díky tomuto výtvarnictví. Například v současném umění se hodně pracuje se slovem znova. Jo? Znova je důležitý text, znova je důležitý audio.
Voiceover, jo. A je to z toho důvodu, že prostě je to obrazotvorný, že můžeš mluvit. Vím si, že teď si tady povídáme 3/4 hodiny, ale vlastně popisujeme obrazy, jo. A pro mě určitě to volné umění je něco, co, čemu se hodlám věnovat po zbytek svého života. Jelikož jsem člověk, byť v mnoha ohledech jako hovado, tak zároveň mám nějaké jako strukturální myšlení a já prostě jsem schopný strukturovat i ten svůj život. Proto jsem schopný pracovat v těch kapitolách. Proto uzavírám jednu kapitolu, otevírám další kapitolu. A ta další kapitola spočívá v tom, že po zbytek života se chci věnovat prostě volnému umění. A došlo mi, že na to mám ještě v klidu čas. Že jsem akorát uzrál, že jsem si prošel věcma. Že jsem vlastně dostudoval. Já mám pocit, že jsem teď dostudoval, jako kdybych vyšel ze školy. To dostudování je nejenom teda to, že uzavírám ten Big Boss. To opravdu je takový, jako že uzavřu vyloženě tady tu kapitolu. Zároveň dodělávám teď knihu o architektuře, na který pracuji minimálně 10 let, spíš 15 až 18 let. Jako, ne úplně vědomě, ale od určitý chvíli vědomě. A to je taková moje jako diplomka, by se dalo říct. Nebo taková jako fakt závěrečný dílo. Protože je to taková jako vyloženě strukturovaná věc, dlouho sbíraný data, dlouho analyzovaný jako vztahy v nějaký scéně, v nějaký historii. Podobně trošku jako kmeny, ale ještě trošku náročnějc vlastně, jo, že je to pro mě ta samá jako emoce. Takže já mám pocit, že teďkom vlastně jsem jako dostudoval a byť je mi 43, takže teda to studium bylo hodně poctivý, hodně náročný, hodně široký. A teď právě se jako chci dál věnovat sám sobě a totálně volným věcem bez nějaký ambice na velký úspěch nebo na velký dopad. To jsem si vyřešil v sobě už dávno, že to nebylo nikdy, co by mě nějak jako extra zajímalo. Samozřejmě, kdybys to dělal sám pro sebe a zajímalo by to maximálně tvoji ženu, že ti fandí, tak nějaký smutek bych asi cítil. Ale není to o počtu zhlídnutí nebo o tom, za kolik se věc třeba prodá, nebo kolik přijde lidí, nebo kolik lidí tě poplácá na zádech. Když se mě ptal, co jsem poslouchal po cestě v autě, tak jsem se koukal na to, že to mělo 717 přehrání, ta věc. A je fantastická. Fantastická, jedna z nejkrásnějších, co jsem slyšel poslední dobu. Takže jako, to je tak strašlivě relativní a všichni to víme, že je důležitý na to nezapomínat. Jasně, že je super říct, že někdo má prostě 50 tisíc za den. Jasně, je to super, přeju ti to, ale nechci absolutně podřizovat svoji mentalitu a optiku budoucí práce tady tomu. To je hrozně nebezpečný. Já ti moc děkuju za rozhovor, měj se hezky, ahoj. Taky děkuju, ahoj. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.